ta spolupráce s těma agenturama mě moc baví. S agenturama myslíš, jaký má teďka? Které ty developeri třeba mají už navázané. Reklamky. Reklamky, jo? Ano. Prostě normálně reklamní agentury, jo? Ale to jsou zase lidi, kteří nerozumí tomu developmentu. I když dělají reklamu, ano, tak vlastně nejsou specifikovaní na jedno dané téma. Ještě teďka, Martine, poslouchám, tak prostě marketing pro developery je disciplína samostatná. Prostě tam se to s ničím moc neslučuje s tím, co jsem to teďka slyšel. Já to považuji za denní chléb, jo? Ale ještě takové štěstí, že se můžu účastnit velkých českých projektů. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnar, teď sleduješ Adam Vojnar podcast. Dneska vynikající díl s mým dnešním hostem, s Martinem Diblíčkem. Martine, já tě tady vítám. Ahoj, Adame. Dneska bude řeč o developerských projektech a hlavně o marketingu pro developery. Martine, dívám se teďka na webovou stránku marketingprodevelopery.cz. Pro koho je tato služba určená a co to vlastně je za služba marketing pro developery? Co si mám pod tím představit? Tak primárním záměrem a účelem bylo pomoct realitním kancelářím a makléřům k tomu, aby dosahovali vyšších prodejů u těch developerských projektů. Obvykle se na mě obraceli lidé, kteří právě měli problém ten projekt prodat. A až se nám to rozvinulo do nějaké fáze potom B, kdy dneska chodí sami developeři a vyhledávají nějakou full servisovou službu. Co ta služba full servisová teda obsahuje? A když se rozhodnu, dejme tomu, že jsem developer a chci si postavit, dejme tomu, nějaký dům, ne, nějaký, já nevím, pěkný řadovky, komplex hezký a mám tam, dejme tomu, 5, 10, 20 bytových jednotek nebo malých nějakých řadovek, jo? Tak v jaké, je to pro tyhle lidi vůbec? Bavíme se o tomhle? Jednoznačně je. Spousta dneska jakoby stavebních firm v podstatě dělá jednu věc a to je ta, že hledá ty příležitosti. To znamená, hledá nějakou parcelu, uh-huh, na které by vystavila nějaký developerský projekt, ať už rodinné domy nebo bytový dům. A nebo tady ty pozemky rozdělila a samozřejmě prodala ty samotné pozemky. A v které fázi potom nastupuješ ty, kdy jsi schopný pomoct těm developerům? No, já jsem měl za to, že nastupuji ve fázi, kdy děláme primárně kampaně na sběr potenciálních klientů a z těch kampaní my žijeme. Nicméně ta situace se otočila a ty developeři za mnou dneska chodí už na začátku. To znamená, oni přijdou, a já to velmi jako zjednoduším teď, přijdou a řeknou, my potřebujeme tady na tom území něco postavit. A já řeknu, dobře, v pořádku, tak teď si tady můžeme říct například konkrétně něco o projektu, který se připravuje v Trutnově. Takže to je velké území, a v tom území my v podstatě navrhujeme, co tam má stát. Ano. A přímo a velmi detailně komunikujeme se stavební firmou. Uh-huh. A to z důvodu nákladu těch té výstavby. Takže ten marketing teda začíná úplně u toho samotného zrodu toho developerského projektu. To znamená, že vlastně sedíš u toho plátna, kdy se to všechno kreslí a říkáš, možná to bude lepší tak, možná to bude tak. Je to tak? Anebo přesně tak, ono dokonce se to dá udělat ještě tak, že vlastně je úplně zelená louka a my jsme schopni docela i na některých jako stavebních úřadech nebo odborech pro rozvoj území a výstavby řešit to, že jsme schopni posouvat ty věci tam dál. Já tomu nerad říkám lobbying, ale prostě umíme se zabývat i změnou územních plánů, nebo jsme například u jednoho velkého hotelového komplexu nad Boskovicema součástí změny územního plánu u Velkých Opatovic, Lázně Velká Routka. Nicméně u toho Trutnova, ať se bavíme konkrétně, Adame, je to tak, že developer přišel a říká, toto je území, a my říkáme, dobře, takže toto území rozdělíme na tři etapy, protože tam je potenciál výstavby asi 50 rodinných domů. Ano. A teď už komunikujeme s tím developerem, což je ta stavební firma, na téma toho, jak co nejvíce snížíme náklady na tu stavbu. Ano. Vytvoříme co nejlepší dispozice a vlastně naším úkolem je společně s tou stavební firmou, s developerem, vymyslet to, jak to co nejefektivněji postavit v co nejkratší době, tak, abychom to co nejpravděpodobněji co nejrychleji prodali. Určitě. Levně nakupovat, draze prodávat, samozřejmě. To úplně chápu. Jednoznačně. Samozřejmě každá ta lokalita má svoje omezení. Trutnov má svoje omezení v ceně za metr. Nicméně například v tom Trutnově je zajímavá jedna věc, a to ta,
že tam vlastně jsme kousek od Pece pod Sněžkou, od Mladých Buků. To jsou velmi jakoby fajn, Janské Lázně, to jsou moc fajn jako lokality na sport, na letní i na zimní. V Mladých Bukách je krásný golfový 18. Jankový hřiště. Mm-hmm. A v Peci pod Sněžkou jsou krásné sjezdovky. To je jasné, je tam samozřejmě vstupní brána na Sněžku. A pro nás vlastně ta cílová skupina v rámci toho projektu v Trutnově nejsou jenom rezidenti trutnovští. A pro nás to jsou i právě lidé, kteří by chtěli investovat do nemovitostí. Mm-hmm. Dneska primárně jako by do těch horských. My dneska se potýkáme v Krkonoších s jedním problémem. A ten problém není jenom v Krkonoších, i v Beskydech, i na Šumavě. Ta výstavba je velmi jako limitovaná díky národním parkům nebo chráněným krajinným oblastem. Ano. A tím pádem vlastně se nám trošičku jako uzavírají ty brány těch Krkonoš a stahuje se nám ta možná výstavba těchto rekreačních nemovitostí do lokalit typu Vrchlabí, kde se nám daří právě prodávat cílové skupině, která je... Jakým způsobem může investor investovat do tady těchto projektů? Bavíme se o investoru jako instituci, anebo se bavíme o jednotlivci, který má třeba několik stovek tisíc a chce mít třeba 5, 6, 7% návratnost svojí investice, kde pošle někde peníze a nemusí se už o nic starat a má někde část nějakého bytu? Tak obvykle ta stavební firma to financuje úvěrem. Ano. V kombinaci s vlastními zdroji. Ta ekvita dosahuje 30%, dneska míň to být nemůže. A samozřejmě pokud máte nějaké jméno už na tom trhu a zkušenosti, tak vám ten úvěr prochází líp. Vždycky ale záleží na tom, jaký máte zpracovaný ten podnikatelský plán a vůbec ten business plán. A součástí toho business plánu jsme i my, protože samozřejmě do té banky dáváme podklady z cenových map, z dat z katastru nemovitostí. Já jsem o té samotné vlastně tržní analýze těch cen napsal 3 články, kde jsem se bavil o tom, jakým způsobem my oceňujeme ty lokality a jaké faktory zahrnujeme do analýzy té ceny tržní. Jaké faktory tam jsou? Tak je to jednoznačně lokalita. To je jakoby, to my ale nezměníme. Takže lokalita je číslo jedna. Lokalita je číslo jedna. Druhá důležitá věc, která tam je, samozřejmě nějaká občanská vybavenost té obce, nějaký potenciál, rozvojový potenciál té obce. Bavíme se o zaměstnavateli, školy, školky, obchody, infrastruktura, dálnice, autobusy, přesně, vlaky. Přesně tak, to jsou prostě velmi klíčový faktory. My třeba víme, že kolem toho Trutnova nám ta dálnice povede, protože kolem Hradce je obchvat hotový, dneska už se kope dálnice na Jaroměř a my víme, že do Trutnova ta dálnice povede. To znamená, pro nás potenciálně je výrazně jako pohodlnější, než jezdit do Špindlu po 50 km po dálnici a 90 km po silnici první třídy, tak je pro nás výrazně potom zajímavější je třeba do Trutnova právě po dálnici z Prahy. Mm-hmm. Ač to bude jako stejný kilometry. Z Trutnova jste v těch horských střediskách do 15-20 minut. Jo? Mm-hmm. Za Janské Lázně 15-20 minut na parkoviště, 25 minut pod Sněžkou, velká malá Úpa. To určitě všechno jako je dojezdová nějaká vzdálenost, která je akceptovatelná, protože když pojedete prostě na Štubaj, pojedete na Kaprun, pojedete kamkoliv jinam, stejně vždycky sednete do toho auta, protože zaplatit hotel na té sjezdovce je v podstatě jako úplně science fiction dneska, jo? Je to drahé. Takže vždycky na tom začátku je to úplně jako ideální, já jsem za to moc rád, když můžeme být na té zelené louce, ale potom třeba, když se můžeme bavit zase konkrétně, dostáváme se k tomu Vrchlabí, jsme se prostě dostali k projektu, který se neprodával. Mm-hmm. A ten dotaz, nebo ten požadavek na nás byl, ať se prodává, jak to uděláme na nás. Tak jsme zapojili naše know-how a v podstatě byl prodejní plán 4 prodaných domů do konce dubna. Jak je velký ten projekt? Kolik 14 třeba? Domů rodinných, ukážeme potom v prostřihu, ano. Dáme podklady. 14 rodinných domů a v podstatě rozměrově tam jsme na nějakých výměnou těch tý podlažní plochy jsme na 122 metrech, tady to mám přesně před sebou. Máme tu plochu pozemku 580, 404 metrů, 779 metrů. Takže z tohoto pohledu mě to vyšlo jako super, že nemám velké parcely. To znamená, nemáme tu cenu nastavenou tak vysoko, prodejní ceny jsou od 5 milionů 34 tisíc, do 5 milionů zhruba 600 tisíc.
Což je nějaká akceptovatelná hodnota za ty metry čtverečné v té lokalitě. Ano. A proč se to neprodávalo teda na začátku? Marketing, spousta developerů si myslí, my uděláme web, my si najdeme prodejce a teď jako to je vlastně všechno. Takže developer vlastně na jednu stranu je odborník v tom, že to postaví, vyhledá lokalitu a je vlastně na tu práci, kde si člověk špiní ty ruce, to znamená, je tam ta stavba. Největší starosti s jednou jedinou věcí, to je prostě zajistit kvalitní výstavbu, vypořádat se s veškerýma námitkama v rámci stavebního a územního řízení. Ano. To je prostě hrozně práce. A teďka do toho ještě zapadá marketing a to je úplně jiná disciplína. Teď do toho najít prodejce. Teď do toho najít prodejce, který je napasovaný na finančních, jakoby na nějakou finanční skupinu, která to bude samozřejmě financovat. A proto my se bavíme o tom full servisu. Já mám vlastně tady nějaký okruh jakoby partnerů, se kterými děláme, ať už to jsou architekti, projektanti, kteří nám pomáhají posuzovat ty území z hlediska engineeringu. Znamená to to, že my musíme samozřejmě, pokud máme tu zelenou louku, v rámci nákladu zjišťovat i to, kde jsou sítě. A jestli nemusíme dělat přeložky plynu, jestli nemusíme dělat prostě přeložky elektriky a tak dále. To výrazně jakoby ty náklady zvyšuje. Tak je tam další věc. Udělá se ta samotná analýza té lokality a ve chvíli, kdy víme, co v té lokalitě, za kolik můžeme prodávat, tak developera prosíme o to, aby nám prostě dal data týkající se nákladů na tu stavbu. Takže máme engineering spočítaný, máme spočítaný náklady na stavbu, definujeme si standardy, to je velmi klíčová věc, hlavně u jako rodinných domů, jo, protože samozřejmě já sám dodělávám dům teď a podlaha může stát 300 korun za metr, ale taky 2500 korun za metr. A to je jako výrazný rozdíl na 120 nebo 140 metrech obytné plochy. Samozřejmě tam jsou rozdíly v materiálech, v nějakých vlastnostech, které ten materiál má, že jo, jak dlouho vydrží, jak je drahý na to vlastně ten materiál tam dostat, vytvořit nějak a tak dále, že jo. Přesně a to se tak. Pak ale odvíjí ta kvalita toho bydlení od toho a ta metráž vlastně potom roste na ceně. Ale taky, neznamená, že dražší je lepší, jo, určitě ne. Například třeba já můžu říct konkrétně, jako u nás jsme vedli doma velkou debatu na téma dveří a já jsem prostě odmítnul ty dveře, které tam chtěla moje přítelkyně. A vlastně nakonec to dopadlo jako dobře. Takže to znamená co dobře? No, zůstaly ty staré dveře, které fungují stejně, jako by fungovaly ty drahé. Prostě zavírají. Prostě zavírají, vypadají dobře. Jo? Akorát se museli trošku seříznout dole. Ale málem je nechala vyházet. Na druhou stranu jsem se ustoupil z těch podlah, které jsou dražší a dneska můžu uznat, že jako je to hezký. Jo? Tak každý vztah je trošku o kompromisu a hlavně té komunikaci. O to si samozřejmě nejsem úplně zastánce kompromisu, raději si to jedu jako po své lince, ale jako jasně, je potřeba dělat ty kompromisy v tom osobním životě. Někdy, určitě. Trošku. V tom biznisu je to to je prostě bez debat ty věci. Tam prostě hrajou roli jakoby čísla. Ano. A pokud se máme bavit o tom, že ta věc nebo ten projekt má být úspěšný, tak je stoprocentně, tak je velmi jako klíčové, aby opravdu to kolečko bylo udělané opravdu těma kvalitníma, správnýma profesima lidma. To znamená fakt pěkný projekt, hezké vizualizace, pokračujeme dál v té analýze, řešíme prostě to, aby opravdu se stavělo tak, jak má, ať je ten kvalitní stavební dozor. Ať potom my můžeme prodávat už tu nemovitost. Ale mě se ten projekt taky neprodlužuje jako časově, protože to stojí strašně moc peněz. Samozřejmě, ale nikdy prostě je to o tom vypořádat se vždycky s těma námitkama nebo s těma problémama, které jako přicházejí. Každý ten projekt je výrazně jiný. Jaký myslíš, že je taková nejčastější nějaká námitka, která zvenku přijde v podobě, od doby, kdy se vlastně začne stavět, nebo ještě než se začne stavět, když se začne plánovat, jaké jsou nějaké nejčastější věci, které přichází tomu developeri? V rámci toho řízení, když to jako zjednoduším, jo, v rámci toho řízení vlastně o územního řízení a stavebního řízení, to znamená před vydáním stavebního povolení nebo územního rozhodnutí, tak je úplně zásadní věc, to jsou vyjadřovací, to jsou vyjadřovačky vlastně těch samotných orgánů dotčených toho řízení. To jsou sousedi, hasiči, policajti, to je právě národní park v případě, že tam se jako stavíte. Tam je těch vlastně dotčených orgánů ČES, INOGI, plyn, elektrika, jich tam opravdu hrozně moc, to je jako na samotné vysílání. A vy vlastně musíte ty souhlasné stanoviska mít, protože když je nemáte přiložený k té projektové dokumentaci, tak nedostanete to územní rozhodnutí, respektive to stavební povolení.
To je věc, kterou řeší ty profese. Na to jako nemáme kapacity samozřejmě, já na to nemám kulaté razítko. Tohle to musí si řešit. To. Ale pomáháme samozřejmě v některých oblastech, kde kontakty máme, tak můžeme pomoct s těma věcma, protože samozřejmě všechny ten biznis je o lidech. A je klíčový opravdu si říct, ano, tady jdeme stavět něco, co je v souladu s územním plánem. To je důležitá věc, mít prověřený tu možnost toho, co se tam vlastně dá stavět. Ale to neznamená, že i když to územní plán dovoluje, že přijdeme a máme to za rok jako odbavený. Třeba to celé řízení stavební a územní může trvat 2 roky. Jsou nějaké odvolací lhůty a tak dále, že? Jednoznačně, jo. Tam jako opravdu může přijít jako někdo, kdo si vymyslí, že tam je nějaká žába ze znaleckým... Stává se to často? Tak nezrovna žába, ale nějak. Stává se to třeba u dálnic, že jo? To víte jakoby sami děti země a tak dále. A já jako respektuju tyhle ty lidi, to je hrozně dobrý to vyvážení vlastně, že tu máme ještě někoho, kdo tu přírodu chrání. Ale do jaké míry je to ochrana té přírody a do jaké míry je to ekoterorismus, to už musí každý jako posoudit sám. Jak to probíhá v zahraničí, třeba ve srovnání? Máš nějaké srovnání třeba Rakousko, Německo? Tak ta legislativa samozřejmě, všude budou fungovat ty řízení velmi jako podobně, ale samozřejmě legislativně se můžou jakoby měnit, jo? Ale předpokládám, že není možný v Rakousku, ani na Slovensku, ani v Polsku, ani v Německu postavit cokoliv bez nějakého procesu. Mm-hmm. Nicméně, my v Čechách máme velmi složitý ten proces toho, ta akviziční doba je hrozně natažená od momentu toho, že já chci stavět, až do momentu, kdy opravdu dostanu stavební povolení v právní moci. Ta doba je neúměrně dlouhá. Ano. Vidíte to v Praze, vidíme to v Brně. Já jsem slyšel, že developeři vlastně brečí nad tím, že oni si udělají rozpočet, ekonomika začíná jít nahoru, je to všechno perfektní, ale začnou reálně stavět někde, až kde ta ekonomika už začíná jít dolů, začíná nějaká krize, protože to trvá tolik roků. No a nebo právě třeba oni začali řešit ten projekt v krizi, nakalkulovali si ceny svých profesí a nákupu materiálu v době, kdy samozřejmě ty ceny byly výrazně jiné. Ano. A dneska je situace úplně opačná. Dneska máte zdražený stavební materiál, dneska máte problém prostě sehnat jako ty profese. Nedávno to bylo problém sehnat lidi, dneska už nejsou ani cihly. Přesně tak, jak říkáš. Takže když se potom vrátíme k tomu dál, kde ta pozice naše, tak spočívá v tom, že ať už ten projekt stojí a neprodává se, tam je možný jako pomoct, mm-hmm. a nebo je to potom projekt, který ještě nestojí, uh-huh. a ještě se neprodává, tam je ta pozice úplně jasná. Se právě chtěl vrátit, protože ty jsi byl oslovený právě tady tímto projektem, o kterém jsme se teďka bavili, a jakým způsobem, co tam byl za největší problém, proč se ty nové domky neprodávaly? Problém je v tom, že vlastně spousta lidí si myslí, že marketing je o tom, že uděláme brožury, že uděláme weby, že uděláme nějaký Facebook, že to necháme ležet. A že jako teď jako přijdou ty lidi, že to dáme na Astreality. Mm-hmm. Tak ta doba je pryč, to určitě takhle nefunguje dneska. Mm-hmm. Funguje to tak, že je potřeba ten produkt opravdu jako nasát, to je velmi jakoby důležitý, to znamená, my v marketingu musíme naprosto vědět, jako co prodáváme. 100%. A musíme hlavně primárně si vždycky říct, jestli to, co prodáváme, tu cenu fakt jako má. Protože já tu oktávku opravdu nemůžu prodávat víc než za 700 tisíc. Jasně. Fakt má jako hodnotu 700-750 tisíc podle výbavy. Mhm. Takže první musíš vědět, jakožto marketer, co vlastně úplně do posledního šroubku, musíš vědět, co to je, co prodáváš, to je první věc. A druhá třeba? Ještě u toho, co prodávám, mi moc jako pomáhají kolegové z celé republiky, realitní kolegové, kteří mě jenom potvrzují analýzy, které my si děláme v rámci jako toho interního auditu toho samotného projektu, tak já si potom nechám ověřit tu cenu ještě u toho realitního makléře v té lokalitě. Ano. A abych jako byl úplně na tom jako a nebylo vůbec pochyby o té ceně, tak vždycky do toho zapojuju ještě hypotečního poradce. Ano, protože ten uvažuje jako banka. Aby mi tam poslal prostě samotného to, aby mi tam poslal odhadce z banky, protože já i developer si můžeme myslet o ceně, co chceme. Samozřejmě. To je naše věc. Ale prostě bez peněz to nejde. Ale jakoby 90% těch projektů
v rámci v těle těch peněz, o kterých se bavíme, jo, 5-6 milionový domy, 4-3 milionový byty, jsou všechny financované hypotékou. Takže jinými slovy, ten bankéř je tam důležitý k tomu, aby řekl, aby vám dal vlastně, ne vám jako developery ani tomu projektu, ale už jako ve finále, aby řekl, pro kterého zákazníka to bude a jestli na to ne, vůbec dosáhnou. Oni nám dají vlastně jako tu cenovou, vystřelí tu cenu za ten byt nebo za ten metr čtvereční. A my máme tím pádem tři typy cen. Máme cenu, kterou my si interně uděláme jakoby z dat, které máme k dispozici, z tržních i z katastru. Potom si uděláme vlastně sondu na ten trh jako lokálním prodejcem. A třetí, potvrdí nám to banka. A pokud jsme tady jako ve shodě a my se většinou o procenta někde jako lišíme, tak je to naprosto v pořádku a pojďme s tím produktem ven a najdeme ty kanály, kterými budeme distribuovat tu informaci k té cílové skupině. Ale ten developer, když to, promiň, že diskáš do řeči, Martine, ten developer, když on postaví ten developerský projekt, ty domy, byty, cokoliv, tak přece on tu cenu, neříkej, že to nad tím neuvažoval a nemá to přesně nastavené, tu cenu. No, zdá se to asi jako zvláštní, ale jako u velkých projektů samozřejmě, který bude stavět Penta nebo někdo, tak tam to asi běžný je, že si ty analýzy dělají, ale... U jiných menších nějakých developerských skupin se to nestává, tam ty ceny jsou jako mimo. To jsou většinou stavaři nebo biznismeni. Jo, to nejsou přímo jako developerské firmy, to jako i příkladem jsou prostě... je firma, která vyrábí potravinové doplňky a... A ta má třeba fotovoltaické elektrárny a k tomu dělá development. Takže to není to gro toho hlavního biznesu, je to logicky něco jako bokem. Ty prostředky, které mají na těch účtech, tak než aby byly na těch účtech, nebo než aby riskovali jakoby, jejich investice do, nevím, do... Nějakých nesmyslů, co prostě prodělají v budoucnu. Korporátních dluhopisů například dneska, velmi jako oblíbená věc, jo? Velmi jako nebezpečná z mého pohledu. Tak raději jdou a ty peníze uloží do těch nemovitostí. To je naprosto jako logická věc. Já o tom teda mluvím a sám to nedělám, protože radši držím hotovost. Přijde mi to jako lepší mít hotový peníze, ale logicky potom, když už má ta firma ty výkony, tak je naprosto běžný, že se právě uchylují k tomu, že jdou do developmentu. Se vrátím k tomu kolečku ještě, k tomu full servisu. Považuji to za velmi důležitý. Považuji za velmi klíčový faktor to, že děláme s EDO finance, což je skupina, která spravuje majetek spoustě bohatým lidem v tomhletom státě. Oni nám poskytli opravdu parádní hypoteční poradce, kteří jsou spolehliví, komunikativní a vyjednávají výrazně lepší podmínky v bankách, než na které dosáhne samotný developer. EDO finance jsou sice Pražáci, ale já spíš spolupracuju s tou větví tady moravskou, kterou vede pan Jiří Coufal. A v rámci tohohle toho se mi moc jako líbí jedna věc a mám konkrétní příklad zase, jak ty věci můžou fungovat, když to dělají lidi dobře, tu práci. Tak my máme projekt u Olomouce a tam je dneska možnost financovat to někde za 2,99%. Já jsem teda přizval na jednání s EDO finance Janu Valouchovou, což je hypoteční poradkyně od toho pana Coufala. A ta ještě než to jednání proběhlo, tak mi už volala, že má o 0,2 lepší úrokovou sazbu. Mm-hmm. Takže ano, developer má vazby na banku, ale na nějakou pobočku. Mm-hmm. A rozhodně nemá vazby, ale na tu centrálu. Takže ta služba má svoji přidanou hodnotu v tom, že teď už aktuálně jsme tomu koncovému klientovi zlevnili tu hypotéku o 0,2% měsíčně. Přes EDO Finance, protože ti lidi jsou schopni vyjednat přímo u zdroje nějakou jinou. Přesně tak. Jak to dělají, to už jako samozřejmě na nich. To je jako jedna věc. Jo? Druhá věc, která tam je ta, že my opravdu se snažíme dávat zpětnou vazbu tomu developerovi na tu cenu toho produktu. Já mám těch na stole těch projektů opravdu hodně. A to due diligence, který jako dělám, obvykle totiž ty věci kolují e-mailem a to je takový, neměl byste na to někoho a tak dále. Tak my nepracujeme. My pracujeme tak, že se s tím vlastníkem sejdem, protože já se zprostředkovatele fakt nic jako řešit nechci. Podíváme se na to, řekneme si nějaký časový horizont, ve kterém to due diligence jde udělat.
A my prověříme, jestli to, co nám nabízí, opravdu jako je to, co nám nabízí. A to ne proto, že by nás chtěl podvíst ten člověk, ale primárně proto, že já pokud to mám někomu nabídnout, ten projekt, anebo mu mám dát na to zpětnou vazbu, tak samozřejmě si ty informace všechny prověřím. Teď se bavíme teda o materiálech, myslíš třeba, co za informace? Přímo o tom projektu, jasně. Když už je to postavené, nebo než se to staví? No, ne, než se to staví, to znamená, vám přijdou vizualizace do mailu, tady nějaký list vlastnictví a řeknou, tady se dá stavět. No a to není pro mě jakoby směrodatná informace. Pro mě je směrodatná informace vzít to, prověřit tu zemní plán, jestli to tak opravdu je, takže začít vlastně řešit ten engineering, jestli tam jsou sítě a jak tam jsou ty sítě, jestli tam jsou vůbec kapacity na to, abych jsme tam vůbec tohleto mohli jako postavit. Takže ten plán toho developera vlastně pro tebe znamená jenom nějaká jenom zatím myšlenka, nápad, ale vlastně ten due diligence je vlastně vzít ten telefon, obvolat si to, objezdit to a zjistit, jestli opravdu to tam je, ten kanál tam je, to všechno tam je, jak se říká, ta přípojka tam může být napojena od ČEZu a tak dále. Tady to máme. Můžeme jenom jako Adame podívat. To je zelená louka v lokalitě X, nesmíme moc teď jako říkat, co to je za lokalitu, nemáme na to platný žádný věci. Ano, ano. Každopádně ze zelené louky se dá udělat studie území. Uh-huh. Ve studii území můžeme pracovat s tím, že tam naskládáme domy podle nějaké logiky projekční. A samozřejmě legendou řekneme si, co kde je. Takže tady tohle jistý. Teďka před náma leží územní plán, výkres územního plánu. Ne, tady před náma leží studie toho území, kterou jsme zpracovali. Ano. Protože toto území zpracovávané je územím, které vlastně jsme dostali na starost, aby jsme se o něj postarali a my jsme vymysleli, co tam bude stát. Takže to, co tu ještě je, tady na tom plánu, tak to tam ještě vůbec není, ani to rozparcelované takhle není, to je nějaká louka prostě. To je louka, přesně. A teďka se teďka tady díváme na pěkné parcely, které jsou tady pěkně zakotované, jsou tam přesně, mají domy, takže vlastně takový návrh, jak to může vypadat. Úplně jednoduše, vlastně v podstatě celý ten projekt, o kterém se tady jakoby bavíme a protože je v nějaký fázi jako posuzování, tak nesmíme sdělovat, kde je. Jasně. Já jsem to chtěl jenom přiblížit vlastně našim posluchačům, na co jsme se tady teďka vlastně Takže dívali. Zelená louka, cena louky 250 Kč za metr, v územním plánu schválená na výstavbu rodinných domů. Ano, dobře, tak to my jsme věděli, tady tu informaci ověřili. No a teď jsme jako teda začali řešit tu věc dál, když jsme zjistili, že nám přes ten pozemek vede vysoký napětí. Mm-hmm. Takže jsme museli napočítat, kolik bude stát přeložka toho vysokého napětí. I to se dá dělat, jako vysoké napětí, no, ne, ty dráty, co jsou nad těma loukama. No ne, jako úplně to ohromný, který si představujete, je to trošku menší kabel, jo, ale prostě musíte ho dostat pod zem. Aha. To byla jedna věc, museli jsme zjistit, jak vlastně tam vymyslíme komunikace, kudy se tam bude kam přistupovat. Mm-hmm. A prostě zpracujete to území tak, že ho jako uděláte hezký pro to žití těm lidem. To znamená, že to není jenom tak, že tady hlavně nasázíme baráky vedle sebe, ať toho naňahnáme co nejvíc, jakoby, ať na tom hlavně vyděláme jako co nejvíc peněz, protože ono to na těch papírech vždycky vypadá dobře, ty projekty, ale musíme předpokládat to, že dneska je potřeba všechno dělat s nějakou přidanou hodnotou. Mm-hmm. To znamená například v tom Vrchlabí, já jsem moc rád, že ta stavební firma Stas, se kterou mám velmi dobrý osobní zkušenosti ze Špindlu, nám sama tam stavěla hotel, tak jsem moc rád, že třeba ten projekt v tom Vrchlabí udělali hezky, že ho uzavřeli. Uzavřeli. Slepa ulice, myslíš? No, vlastně jo, udělali z toho slepou, ale uzavřeli celý ten areál, prostě plotem. To znamená, celý to území oni oplotili. Takže když tam vyjíždíš, tak potřebuješ nějakou klíčenku a se ti brána přesně otevře. Tak, ale já hlavně můžu to dítě pustit ven na tom kole do té ulice, že jo? A vím prostě, že tam bydlí dalších 13 sousedů, ze kterých vlastně znám. A že mi to dítě někdo nevezme, neunese, že mi ho nikdo nepřejede. Tak. Že tam jsou lavičky nějaký. Nějaký pes nepokouše z druhé strany vesnice zatoulaný a podobně. Je to tak, jo. Takže je potřeba vždycky do toho vníst ještě nějakou jako přidanou hodnotu. To znamená, není to ideální stav je samozřejmě ten, vždycky, když vidíte ty krásné vizualizace, tak my trváme na tom, aby ty vizualizace, které prodáváme, byly opravdu fakticky tak, aby ten faktický stav potom odpovídal té vizualizaci. Mm-hmm. A za to jsem jako vždycky moc rád, když se tyhle ty věci povedou. To se nám jako velmi dařilo ve Špindlu, ty projekty tímhle tím způsobem dělat. Jaká je největší nástraha pro toho developera, když se pouští vlastně na takové vody, které vůbec vlastně nezná toho marketingu? Co vlastně tam dělá nejvíc špatně? Já spíš jenom, jo, to bude jako druhá část odpovědi.
První mě napadá úplně jiná věc. Největší nástroj pro developera je čas. Mm-hmm. Protože když teď začneme například v tom Trutnově stavět, tak my si musíme říct, že ta ekonomika nám nějak jako dneska funguje. My musíme prověřit, jestli v té lokalitě nechtějí zavírat nějakou fabriku, anebo jestli ji naopak nechtějí otvírat. Ano. My musíme počítat 2-3 roky dopředu. Ano. To je jako velmi jakoby dlouhý jako časový horizont. Uh-huh. Se může stát hodně věcí mezi tím. To je jako, tam se může stát opravdu hodně věcí a proto je potřeba spočítat s velkýma rezervama v těch ziskách. Dneska už to fakt není, takže mimo Prahy a Brna ty developeři nevydělávají takové prostředky, které si jako člověk představuje. A nám častokrát prostě píšou po ty příspěvky na Facebooku, kde běží ty kampaně na ty projekty. Co tam ti lidi píšou vlastně na tom Facebooku? Že to je ošklivý, že se to tam nehodí. Ten developerský projekt do té dané lokality. To ale je úplně, vždycky ten developer říká, ježišmarja, my jsme to fakt udělali tak špatně. A říkám, ne, to je něco novýho. Lidi je to nezvyk. Nemají rádi nové věci. Přece když jim měníte tu lokalitu, ve které oni žijou celý život, a to jako naprosto jako chápu. Ale prostě to je nějaký vývoj a ty území se nějak vyvíjí. A ty lidé by měli mluvit do toho, co tam bude ve chvíli, kdy se zpracovává územní plán. Takže, to je všem úplně jako jedno. Takže ten developer by měl být v úzkém vztahu s tou danou komunitou. Je to samozřejmě výrazně jako lepší, ale na druhou stranu, já v tomto případě používám pravidlo, že i negativní reklama je reklama. Okay. Nechávám tam ty komentáře, ať se tam ty lidi jako diskutujou. Aha. A doporučuju developerovi, ať na to jako vůbec jako nereagujem, pokud to samozřejmě není něco zprostého. Ale já jsem jenom chtěl říct to, že v rámci, to je třeba jako jedna jakoby z věcí, kde ten developer si moc jako neví s tím rady, jak tu komunikaci krizovou uchopit. Ano. Jo? A my jsme jako zkoušeli postupy, všechno komentovat, pak vůbec nic nekomentovat, pak jako mazat a tak. A já si myslím vlastně, že nejlepší je to tam jako úplně nechat. Ať si to žije svým vlastním životem? Ať si to žije svým vlastním životem, protože je spoustu lidí, kteří na to třeba nemají ani peníze a proto jsou jako naštvaný z toho, jo. Že vlastně tam něco stojí a oni si to nemůžou pořídit, jo. Nebo se mačkají prostě v malém bytě a tak. Ale já respektuju to, že ty lidi by chtěli mít to území zpracovaný podle sebe. Ale nerespektuju to, že když se zpracovává územní plán v té lokalitě, tak to nikoho nezajímá. Mm-hmm. A nikdo nejde na to zastupitelstvo podat námitku. Ale potom všichni chodí a říkají, kdo to povolil. No povolil to územní plán přece. Povoluje to územní plán a povolilo to prostě na základě územního plánu a regulačního plánu ten místně příslušný stavební úřad. Takže vlastně ten proces je naprosto zákonný a legitimní a říkat, že to je hnusný, není argument. Argument je, že to není v souladu s územním regulačním plánem. Ale zpátky k tomu marketingu. Ty developeři, samozřejmě protože ty práce mají hodně a dneska mimo Sikory, Jitu, Skansky a tak dále, ty oddělení nejsou developerský. Tam na těch, ty marketingové oddělení těch developerů prostě nejsou. Ty velký je mají, jako spol a tak dále, ale opravdu ty ostatní je nemají. Většinou to jsou stavaři nebo investoři tohoto charakteru. Tam je ta naše pozice. Ale my tam přivedeme i dobrého prodejce, pokud nás ten prodejce nepřivede k tomu projektu. A já prostě si za svýma prodejcema tady v tom tady v té republice stojím. Jich 10 jsou tako nejlepší makléři tady v tom státě. Jo, a vím prostě, to jsou kluci i holky, kterým zvednu telefon, vždycky mi odpoví. Vždycky se o klienta postarají. Mají prostě bohaté zkušenosti, někteří jsou mladší, někteří jsou starší. A co dělají tyhle lidi vlastně, ty tvoji spolupracovníci? Jsou normálně ve standardních, jako ve větších, menších realitkách sami na sebe. Takže vlastně makléři, kteří znají danou lokalitu, problematiku a mají hluboké nějaké znalosti ze svojí práce, takže jsou schopni pomoct. A my hlavně spolu děláme marketing, ještě věď obvykle jim já pomáhám s jejich marketingem, takže my máme ty vazby takhle jako hezky nastavený a samozřejmě vždycky k tomu pasuje to financování. To jsou prostě to jsou věci, které od sebe se velmi těžko jako rozpojují. Jo? Naše úloha třeba i u těch developerských projektů je taková, že my jako často komunikujeme s agenturama, které tam jako samozřejmě už vytvořili kus toho marketingu. A já to respektuju, protože je to podle mě jako super, že někdo udělá hezký web. Jsem naprosto pro, my do něj uděláme lehký zásahy, obsahový zásahy a pro mě ten obsah je opravdu klíčová věc, abych sem tomu klientovi, já koncovýmu, zobrazoval opravdu relevantní informaci o tom projektu a neposkytoval se mu zavádějící data. Dneska, když se podíváte na S-Reality do sekce pozemku pro bydlení, tak vám tam všichni napíšou, že to je stavební pozemek.
Když ten pozemek koupíte, tak zjistíte, že tam nepostavíte vůbec nic, protože například není dostatečná kapacita čističky odpadních vod v té dané lokalitě. Mm-hmm. A toto je prostě práce toho makléře, kterou on nedělá správně. Jo? A narazíte na těch pozemkách, to je opravdu velká disciplína, jo? Ta inspekce toho pozemku je výrazně jednodušší, dneska, nejjednodušší je prodávat byt, pak dům a pak až pozemek. A ten, kdo si dovolí prostě napsat, jako, že to je stavební parcela, samozřejmě si může vystavit i tím, pokud nebude ta stavební parcela, tak se vystavuje nějakým riziku toho, že mu někdo může tu kupní smlouvu samozřejmě jako vrátit celou. Mm-hmm. Jo. Protože to vlastně oblíká za něco, co to vlastně není, že jo? Takže je to vlastně lež. Neuvádí pravdivé a úplné informace a uvádí toho koncového klienta v omyl. A to je prostě prim, na co my jako hrajeme. To znamená, neznalost neomlouvá. Neznalost neomlouvá, přesně. Mm-hmm. Jo? Ale tohle to je taková zajímavá věc. Ta spolupráce s těma agenturama mě moc baví, protože většinou to jsou lidi, kteří se zase soustředí a jsou dobrý v tom, že dělají fakt kvalitní weby. S agenturama myslíš, jaký má teďka? Které ty developeři třeba mají už navázané, se kterými dělají brožury nebo se kterými dělali vizualizace. Reklamky, jo? Ano. Prostě má reklamní agentury, jo? Ale to jsou zase lidi, kteří nerozumí tomu developmentu, takže i když dělají marketing, i když dělají reklamu, ano, tak vlastně nejsou specifikovaní na jedno dané téma, ale prostě jsou zvyklí jenom dělat grafiku, dělat copywriting, to je všechno super, někde to rozhodí třeba na social, všechno fajn, ale když tě teďka, Martine, poslouchám, tak prostě marketing pro developery je disciplína samostatná. Prostě tam se to s ničím moc neslučuje s tím, co jsem to teďka slyšel. Já to považuji za denní chléb. Jo? Mám ještě takové štěstí, že se můžu účastnit velkých českých projektů, které jsou ve fázi posuzování toho, zda vůbec budou procházet územním a stavebním řízením. A jsou to opravdu jako velké změny, jako lokalit u Prahy například, kde má stát, kde má bydlet 3000 lidí. Takže jako já mám jako opravdu k dispozici opravdu jako vy informace, respektive podílím se na projektech, které jsou velmi jako velké, a my se jima rádi pochlubíme ve chvíli, kdy projdeme těma komplikovanýma řízeníma. Mm-hmm. Ale je to disciplína určitě sama pro sebe, já tím, že se v tom pohybuju tolik let, tak je pro mě naprosto jako samozřejmý, jsou ty informace některé a ty věci poskytovat těm lidem tak, jak mají. A jsem prostě rád, když jako za nás hovoří ty výsledky a v tom vrchlabí prostě. Tam se to povedlo. Po měsíci 11 milionů obrat je prostě asi bez debat. Je tam všechno prodané? Ne, dva ty bará, jako říkám, měsíc, co děláme, nebo měsíc a půl, pardon, když jsem byl na schůzce u toho developera s prodejcem ze Silví Grohovou, tam máme obrat prostě 11 milionů, a to asi není, jakoby, co by k tomu se daleko mělo jakoby, říkat. A jak dlouho se s ním oni snažili sami trápit na začátku, nevíš? Myslím, že začali prodávat někdy na podzim. Mhm, 2018. Jo, 2018, mm-hmm. Jo, tuším, nebo v létě, nějak tak, jo. Ale důležitý je to, co jako vepředu, to znamená, my vidíme ten produkt jako kvalitní, jako prodejný. Ale ne, všechno je samozřejmě jenom pozitivní a skvělý. Máme taky projekt a já samozřejmě nechci jako mluvit o něm, než načerpáme nějaké data z toho projektu, ale prostě máme jeden projekt, který je jako hůř prodejný, protože není v tak ideální lokalitě. Mm-hmm. Takže ta lokalita je abnormálně důležitá úplně prostě u všeho. Jako, a hold, prostě ta cena je nastavená výš, než by jako bylo jako zdrávo, a teď developer musí sám dojít na to, že i při těch investicích do marketingu on sám dostane ten feedback od toho trhu. Mm-hmm. Takže my děláme to, co on si jako přál a co si přála agentura, já to akceptuju, respektuju, ale řekl jsem na začátku, stejně je to k ničemu, dojdeme stejně k tomu, že to zlevníte, a pak to začneme prodávat. Mm-hmm. Jo? Takže teď jakýkoliv jakoby rejs peněz dovnitř do toho marketingu je vlastně jakoby jsou vyhozený prachy. Mm-hmm. Ale ne, vždycky jsou úplně vyhození, vždycky si můžeme udělat hezký remarketingový seznamy, můžeme si udělat spoustu jakoby tu komunitu si můžeme vytvořit a pak ji rychlejc a levnějc oslovit. Já jsem fakt jakoby pro všechno. Mně se jakoby vlastně nejvíc líbí, když do toho projektu přijdeme a on je na tom jako úplně jako špatně a my můžeme jako tam udělat tu práci, na kterou máme to know-how. Martine, už se nám to dneska chýlí podcast ke konci. Já bych to teda chtěl zmínit, protože jsi mě teďka navedl na jednu myšlenku, a to je, ten marketing vlastně znamená
jako produkt samotný. Já se dívám na marketing ne jako na disciplínu, co vezme cokoliv a prostě to nějak prodá, ale já vidím marketing jako disciplínu, která by měla být, marketer by vždycky měl sedět u toho daného stolu, když všechno teprve vzniká. Tak samo jako když si vezmeš, to je moje oblíbené přirovnání, když máš šikmou věž v pise, jak se prodává, protože ta šikmá věž je marketing sám o sobě, ta věž je marketing prostě, je to šikmá věž a jiné nejsou. Všichni bychom chtěli mít projekty v Brně a v Praze a potom mít máš, na ně frontu, to je jako přesně jasný, tak. A potom jenže máš Pantheon uprostřed Říma, který je x zásobně, já nevím, je prostě starší, ale chodí tam třeba 10x nebo 100x méně lidí, protože není tak zajímavý. A to je právě rozdíl v tom marketingu, anebo když se dělá ten marketing trošku hůř, jo. A já bych chtěl ještě, abys to uzavřel, co vlastně je tím kolečkem toho marketingu pro developery. Jenom jestli bys to mohl shrnout do několika bodů. Analýza, nastavení té strategie, ta samotná produkce těch věcí, marketing, prodej, financování, komplexní posouzení. A hlavně já mám pocit, že občas největší přidanou hodnotou mojí je, že jsem hyperaktivní v těch věcech. To znamená, jakoby pro mě to je jako rád pracuju tou metodou quick win, mě to naučil jeden šikovný český businessman. Mm-hmm. To znamená, pojďme ty věci dělat. Mě dělat raději teď na 80%, než je neudělat nikdy na 100%. A tím bych to asi za mě uzavřel. Mm-hmm. Dobře, děkujeme za sledování tohoto dílu podcastu Marketing pro developerské projekty a pro developery. Mým dnešním hostem byl Martin Diblíček. Martine, já ti moc děkuju za to, že jsme se tady mohli dneska sejít. Díky za pozvání. A dneska se teďka s váma se všema loučíme. Ahoj, čau. Ahoj, hezký den.